Praha je místem s bohatou kulturní historií. Proto se radní a městská knihovna v Praze rozhodli usilovat o prestižní titul UNESCO Praha kreativní město literatury. Naším zadáním bylo představit Prahu jako skutečné město literatury a dostat ji zpět do povědomí Pražanů. Toho jsme dosáhli jediným způsobem. Literaturu jsme přinesli přímo mezi lidi, úplně jinak, než by to čekali. Celou kampaň jsme rozdělili na 4 části. Profesionální herci předčítali lidem v metru. Na všech trasách tak cestující mohli po celý den slyšet úryvky z knihy Cesta od Formánka nebo Vývegovy účastníky zájezdu. Ale zrovna všechno jako před 15 lety. Mezi stem děvčat 10 velmi hezký. A v téhle revý měla přece tančit hlavní roli. Ano, to měla. V Praze jsme vytipovali několik lokalit a umístili tam speciální ptačí budky s přehrávačem, ze kterého jsme lidem předčítali pasáže z knih. Ve Strmovce se mohli návštěvníci zaposlouchat do Žionova muže, co sázel stromy. Audioknihy byly slyšet také z rady popelníků. Kuřáci se seznámili s vorlovým kouřem. Díky QR kódům, které byly na každém místě, si navíc mohli lidé zjistit, kde si mohou konkrétní knihu koupit anebo se stát našimi fanoušky. Známým sochám v centru i v okrajových částech jsme připevnili knihy, o kterých jsme byli přesvědčeni, že by si je s chutí přečetli. Bedřich Smetana si tak například četl o hudbě a vlasti. Vladimír Remek se naopak začetl do knihy Možná, že odcházíme. Na několika vybraných místech v Praze jsme na chodníky nastříkali úryvky z knih, které se vážou k danému místu. V Riegerových sadech si tak mohli lidé přečíst Riegerovy milostné dopisy Marie Palacké, v Botanické zahradě pak čapku v zahradníků Frog a další. Fanoušky na Facebooku jsme pobídli, aby začali také sami psát. Vyzvali jsme je, aby veršovali a sdíleli básně mezi své přátele. Strhla se lavina zájmu a fanoušků rapidně přibývalo. Každý den si uživatelé sociálních sítí sami odhlasovali nejlepší báseň, která byla následující den k vidění na velkoplošných obrazovkách po celé Praze. Literatura se stala opět tématem diskuzí a i díky této kampani byla nakonec nejen v ulicích hlavního města, ale i v srdcích a myslích obyvatela a návštěvníků Prahy.